Zdravím opět u hry Cyberpunk a jdou se dělat zas nějaký vylomeniny. No, to byl vyřešený rychle. Kako sent me. Ah, so you are my knight in shining armor. My name is Sergei. V. Oh, well, call me S then. I have little present for Tigger Claws sitting in garage. All right, then, fling me the coordinates. Just a moment. I opened door to garage. It opened from inside, too, just in case. Present's the car. It's a bit more than ordinary car, but in nutshell, yes. Just drive it there and they take care of the rest. And don't mess this up, huh? I count on you. No, proč to neodvezeš sám ty? Vemeno. Nechci otevřít kufra. Trošku nemám katanu, teda, když už teda. Oh, it's not him. Thank God. Quick, let me out before he returns. Come to the Dimir Jinja Shrine and pray with us to the
economy of chrome and electricity. And you are? Alex Pushkin, senior assistant in quality assurance at Biotechnica. What's a corpo QA doing messing with the Tiger Claws? You work for Tiger Claws? I told them I would not accept their offer. It's complicated. Hop out before I change my mind. I do not know what is going on, but thank you. You will not regret this. The closest thing to you got this job from Makako, yes? I will pay her. She won't lose an 80, and neither will you. You would be the last person to get bought by a corpo stuffed in a trunk. Oh, so I thought. You never fail to surprise me. Though I do suppose he who offers most shall get his way. Oh, I do not mean Sergei. No, sadly, he was outbid by another interested party. Who knows what will become of him now? How you look is all that matters. Quid pro quo, V. You can be anyone. Quid pro quo. Contract closed. No, vždycky jsem ho tady předal, jenomže jakož teď se to tady nějak úplně zvrtlo, tak jsem ho zachránil, no. Ale no tak. Ten hajzl mě ještě srazí. Let's see what you got. Buyer? Welcome, welcome. Se bez peněz. No, já jsem si toho všeho, jo, hadry jsem mě prodal všechny.
Ale tak něčeho jsem se zbavil. Nějaký adresy. Oh, good, you're back. So, I was saying. Kinda need a doc. How can I help? Kolik má léka? 12 litrů, takže nějaký hadry dám tady lékárníkovi, ať si užije. Tak nedám. No. Nechci koupit vozidlo. Teď jsem se blbec nepodíval. Takže jsem v háji. Tak aspoň něco. Vypadá to, že mu tam pěkně domlouvají, ne? Huh?
Urňák, tohle bylo Fous. Asi budu muset nějak nahoru, nebo co? Tam nevyskočím. Jo, tady je burger. Hele, to auto je tady nějak to, ne? Potopený. Počkej, ale... Počkej, ona mi tady zůstala ve vzduchu. Jak ji dostanu dolů? Můžete mi říct, jak ji dostanu dolů? Oni to opravili, ale ona mi zůstala. Tak jo, no. Takhle fungují pače. Vždycky jsem s ní skočil dolů. A měl jsem ji v ruce. Ach. Tak co, teďka normálně slezem, skočíme dolů? Nebo zůstaneš zase viset ve vzduchu? Ne, zase zůstala ve vzduchu. Zase zůstala ve vzduchu. Tak ji zkusím hodit dolů.
Zahodím tě. Ečko. A tady zase stojí jako jméno. Tak nic, no, tak to udělali tak, že už se s ní nemůže skákat, no. Jo, ale východ je, že musím jít. To mě teda posadí na holý záda. Já vím, že jsem s ní vždycky skákal, no, ale... Tentokrát s ní neskočím, no. No tak aspoň auto je vyhrabaný z asfaltu. Dej pokoj, teta. Tady to je co? To jako nebude driftovat, nebo co? Check it out.
Couldn't I have been stuck in some model skull? Or, I don't know, a fucking landscape architect? What is it now, Johnny? Being dragged through roach-infested flophouses again. That's what. Job's a job. Now, what was that code? What a fucking shit sty. Wasn't slumming it in squats like your whole thing? Sure, when I was skezzed out beyond all recognition. Vem ty prachy? Tak ne, no. Poslední dobou ty peníze nějak nechce sbírat. Teď se veme? Veme. Well. Secret doors. How cliche. Why do peeps have to be so goddamn predictable? Ale to už jsem tak nějak zapomněl. Už se tam dostanu. To je zavřený. Ty brďo, jak se tam dostanou? Ne, to jdu dopryč. No, tady jsem ztracenej.
Tady. Must be connected to those doors. Or a shitter flushing somewhere, who knows? Looks like Leo went to the Tiger Claws behind Wako's back. Tisk, tisk, tisk. Claws aren't the deal on rent type. Let's see if she got lucky. Koukám, že i to ovládání toho výtahu je teďka tady nějak taky pospravený, no. To čím dál hezčí. Vrátnici nikdo není? Není.
And here I thought I won the Darwin Award. I guess we have a new winner. Teda nevím, co tady hledám. Bingo, come to mama. Huh, and to think so many people died for this tiny little shit speck. It's not the size that counts. Both you and I know no one actually believes that. Zám kolam, ty vole. Showed up. For a second, I thought, you know, that was it. What have you got in stock? Various items. If you are looking to cause pain. Tak ukáž ty Indiáne, co tady máš zajímavýho. A taky prd. Koukám tady na tu katanu. Asi lepší barvičky, jak modrý, nebudou. A tak nám můžeš si hrát se zbraněma aspoň. Za 11 000 ti dám co? Lakírky.
prdím na to. Nemá peníze. Nemá peníze. Má kulový a ještě nemá peníze. Ale já jsem si zase ztratil. Nemá peníze. I see you were able to find the lockbreaker. Splendid work. Keep it up. Closing the contract. One of my netrunners is unresponsive, in spite of clear orders to remain in direct contact with me. Something must have happened. He would not dare go against me. Familiarize yourself with the brief and proceed swiftly. I need him. Jo, tady je tma jak v řiti zase. Ty vole, já se netrefím ani do jednoho, jako jo, teďka. Aspoň dvě, no. Ale já nechci s ním mluvit teďka ještě. Já si to tady chci prvně vyzobat. Ne, on mi bude furt dorvat, jestli je v pořádku. Hey, you all right?
in the near future. Every Netrunner ends up the same way. Brain fried by some corpo ice. Looks like he's still breathing. Vole, tak... Aha, nahoru. Mojí plácni, on se probere, ty vole. Give me one moment. I don't know how long I hear, but as you Americans say, I'm starving. Did you switch on the lights? Yes. I was ready for a game of twice for yes, once for now. But you beat me to it. Fine work you did. So, you're probably wondering who sent me. Wakako. She always finds an excuse to drag me to her place for dinner. You must visit me someday. I'll show you a few net running tricks. Wasn't it me who just saved your ass? We never stop learning hard lessons. But you don't have to do everything alone. Thanks, I'll think about it. Počkej. Už jsem se zase ztratil. Informed of how you handled yourself. Good work. I expected nothing less from you. I am closing the contract. Tak už jsem se zase našel.
Attention all NCPD subcons. Suspected organized crime activity reported off Willow Street. APB out on one Shinobu Imai, convicted on multiple counts of human trafficking and forced rape. City officials are offering a reward for neutralizing Imai's criminal network in the Willow Street area. Že by bylo všechno. Kdo našel to mrtvý tělo, kde? Kamera. No. Já jsem tě neobral? Neobral, pojď sem. Já to jsem tady ještě všechny nevymlátil, nebo co?
že v tomhle případě asi někde něco musí být, když mě tady pořád svítí. Ta modrá palice. Ty vole. No ale tak teď jsem s ním teda nepočítal, ale dobře dostal. Dobrou čočku dostal. A já jsem se lek, že by se ve mně krve nedořezal. No, takže úkol, ne, pořád to tady svítí. Ještě tady furt je. Ještě tady furt někde někdo musí být. Ale kde? Tyvo, kde je zavandrovaný? Někde někdo musí být ještě zašitej někde. Tady je něco. Tak. A je to. A kšeft je hotovej. Tak a copak, ještě vezmu ty střepy, ty vat, těch tady mám. Takže jo, hoďka zase v trapu a ještě tady půjdu vystřílet tohle z toho. Dělali bordel a je po bordelu.
Takže já se loučím a zas někdy příště. Čus bus autobus.